Ty, Kláro, já myslím, že bychom jim neměli ubližovat. Cože? Když já jsem vždycky byla proti vybíjení ohrožených druhů. V podstatě i všechny kožichy mám z umělení. Cože? Zombí, že jsou ohrožený druh? Kolik si jich ve volné přírodě viděla? Ale já vím, že to zní divně. Ale pochop, že oni jsou taky součástí ekosystému a že když my ten ekosystém narušíme, tak v podstatě narušíme celou rovnováhu